Good evening, everybody. Dobrý večer, dámy a pánové. Jmenuji se Nacalí Migurec a jsem velmi ráda, že jsem byla pozvána do Prahy, že zde dnes večer můžu s vámi být. Jsem velmi ráda, že mohu přivítat mluvčího, který přenese přednášku o Evropě v rámci tohoto druhého evropského dialogu. Vítám pana Adama Michnika, který je ikonou evropské intelektuální scény. Předtím, než řeknu více, tak bych jenom upozornila na to, že já budu mluvit anglicky, Adam bude mluvit polsky, takže doufám, že si všichni volíte ty správné kanály a budete moci poslouchat. Adam, těžko Adama představovat, těžko sumarizovat jeho život, jeho životní cestu v evropské politice. Chtěla bych jenom připomenout, že Adam Michnik, doufám, že to nebylo něco špatného, ten zvuk, poprvé se Adam setkal s Václavem Havlem v roce 78, je to pravda, na tom setkání v horách na hranicích čeští disidenti, nebo českoslovenští disidenti, tenkrát s polskými disidenty se sešli na hranicích. A vlastně Václav Havel byl hlavním představitelem Charty 77 a vy jste vlastně byl šéfem jedné z prvních organizovaných disidentských skupin v Evropě vůbec. A bylo to vlastně po Helsinské dohodě, kdy ta Helsinská dohoda začínala být cítit. Začal se rozvíjet určitý dialog a lidé se začínali více zabývat lidskými právy. Letos v létě to vlastně bude 40. výročí finálního Helsinského aktu, který vlastně byl takovým startovním můstkem pro mnoho disidentských skupin. Chtěla bych něco říci o disidentech v té době, protože si myslím, že si to zaslouží. Já jsem dneska tady vyslechla zajímavé debaty o Evropě, o hodnotách, o identitě evropské a pro mě velkou inspirací stále zůstávají ti, kteří vzali na sebe to riziko a udělali velké osobní oběti pro to, aby bojovali za svobodu. Adam Michnik je jeden z nich a doufám, že k té inspiraci, kterou jsme zde již čerpali, přidá další zdroje. Já se velmi těším na jeho přednášku a na následující diskusi. V 8.30 diskuse musí skončit, ale já doufám, že nějaký čas na tu debatu bude. Adame, o čem vlastně budete mluvit? Dobrý den, dámy a pánové. Budu hovořit v polštině, protože já neumím hovořit ani česky, ani anglicky. Trochu rozumím těmto řečem, trochu rozumím česky, tak jako každý Polák, a v angličtině jsem schopen si přečíst krátký politický článek v New York Timesech, ale já hovořím francouzsky a rusky, ale dnes francouzsky hovořit v Praze to nemá smysl a rusky zase to je trošku perverzní. Takže já budu hovořit polsky. Já se teď dívám na Václava Havla. Já jsem toho člověka znal celou řadu let. Myslím si, že jsme byli přátelé a to, co nejvíce dnes vnímám jako věc aktuální, pokud jde o sdělení, o ten odkaz Václava Havla, tak to je přesvědčení o tom, že celé uvažování
na politická témata a na téma mého místa v politice, je potřeba začít vlastně od sebe sama. To znamená, že musíme začít tím, jak já bych se měl chovat, jak já bych měl žít, jak bych měl uvažovat, jak bych se měl chovat, jak bych měl jednat. Určitě si pamatujete na tu postavu z eseje Moc bezmocných o tom vlastníkovi nebo vedoucímu obchodu se zeleninou, kde tento člověk má jaksi umístit určitý transparent, že podporuje stranu a komunismus a soudruha Husáka. A on to vlastně dává ven ne proto, že to podporuje, ale proto, že se zúčastní určitého rituálu a jaksi odstoupení od toho rituálu je prvním krokem ke svobodě. Já jsem si vybavil vlastně z oné doby právě tuto Havlovu esej a krátký článek, jakási výzva Solženicyna, abychom nežili ve lži. A tyto dva texty podle mě byly takovou správnou definicí, přiléhavou definicí toho, co bylo základním etosem disidentských hnutí, o kterých se zmínila Natalie. Já mám velice osobní vzpomínky, pokud jde o Václava Havla, na tom prvním setkání, které se konalo někde na horách. My Poláci jsme tam přišli samozřejmě s takovými revolučními myšlenkami, ale měli jsme prázdné ruce. A Václav Havel, protože to byl slušný občan CK Rakouska, měl ve svém batohu chleba, měl tam uzeniny a až jsme to všechno snědli, tak potom vytáhl ještě láhev české vodky s názvem Myslivecká a na tom obalu, na té etiketě je takový myslivec, český myslivec, který je oblečen do lidového kroje a má pušku. Takže Havel to postavil na stůl a řekl: Adam, pokud nebudeme mít socialismus s lidskou tváří, tak budeme mít alespoň vodku s lidskou tváří. A dnes, v okamžiku, kdy podle mého názoru ty texty Václava Havla jaksi získali neočekávaně na aktualitě, na aktuálnosti. Proč? Protože dnešní zkušenost Evropanů, zejména těch Evropanů, kteří pocházejí ze střední a z východní Evropy, je do určité míry zkušeností bezmocí. My se díváme na to, co se děje a nemáme dostatek fyzických sil na to, abychom tomu předcházeli. Zde mám samozřejmě na mysli Ukrajinu. Ale moc toho odkazu Václava Havla spočívala v tom, že i v okamžiku, když není možné udělat nic, abychom změnili svět, tak teprve potom jsme z intelektuálního hlediska nejsilnější, protože nic nás nebrzdí, nic nás neblokuje. A teprve v tomto okamžiku můžeme měnit svět. Dnes byla řeč o hodnotách. Mluvili jsme o tom opravdu hodně. A já jsem se naučil od Havla dvě věci. Za prvé, tak jak jsem se již zmínil,
v okamžiku, když není možné nic. Je možné udělat hodně, alespoň ve své představivosti. A za druhé, nesmíme se obávat být v minoritě. Není možné za každou cenu hledat nějaká řešení, abychom byli na straně vítězů. Je potřeba umět být s těmi, kteří prohráli, pokud hodnoty, které hájíme, toto vyžadují. A právě tak jsem chápal tradici Charty 77 a tradici výboru na obranu dělníků. Všechny ty hodnoty, o kterých byla řeč dnes, svoboda, humanismus, tolerance, pluralismus, lidská čest, to jsou základní záležitosti, to je základní katalog evropských hodnot. Ale Havel měl odvahu velice důsledně tyto hodnoty obhajovat. V jednom ze svých dopisů své manželce Olze napsal, tolik našich přátel emigrovalo, jsou dnes profesory, nakladateli, spisovateli, ale já jsem umanutý Čech a já odsud se nepohnu. A pro mě to bylo opravdu, to byl pro mě odkaz. Já jsem chtěl být vždycky takovým tím umanutým Polákem, aby nebylo v ničích silách, abych musel, byl donucen jaksi odjet z Polska, kdy v Polsku mi KGB nabízelo, abych emigroval do, na zahraničí, tak jsem vždycky těm estebákům odpovídal, samozřejmě, já emigruji v okamžiku, když vy odjedete do Moskvy. Takže to byla taková moje velice tvrdé pravidlo a ortodoxně jsem se toho pravidla držel. Oni samozřejmě do Moskvy neodjeli, ale ani já jsem neemigroval. Havel byl samozřejmě antikomunista, ale to nebyl integrální antikomunismus. On nebyl přesvědčen, že každý antikomunismus si zasluhuje schválení. On byl antitotalitární, takže byl proti červenému totalitarismu a hnědému totalitarismu. Havel byl samozřejmě vlastenec a byl zastáncem svého národa a své vlasti, své zemi, ale zároveň nebyl nacionalista. V tom našem středoevropském chápání tohoto pojmu. On se nedomníval, že jaksi obdivování vlastního národa je rozumnou cestou do budoucnosti. A z tohoto hlediska byl Havel Evropan. To znamená, on neměl žádné pochybnosti, pokud jde o to, zda jeho země patří do Evropy. Do Evropy chápané jako komunita zemí a národu, jako společenství zemí a národu, ale také jako společenství hodnot. A z tohoto hlediska, z této perspektivy, byl na jednu stranu zcela proti populismu, demagogii, zejména politické demagogii, byl odpůrcem postkomunistického autoritarismu, byl odpůrcem politického cynismu, ale současně byl i odpůrcem něčeho, co bychom mohli pojmenovat trhem bez lidské tváře. Zrovna tady v Československu se konal spor, axiologický spor na toto téma, spor o hodnotách, velice ostrý spor mezi důležitými postavami české politiky, mezi Václavem Havlem a Václavem Klausem. A tento spor v různých podobách existoval a domnívám se, že existuje i nadále v celé Evropě. Jednocześnie.
Současně Havel si uvědomoval, že existuje něco takového jako euroskepticismus na pravé a na levé straně politického spektra. To není náhoda, že byl odpůrcem jakési pomsty a odvety. On nikdy neuznával komunistickou stranu Čech a Moravy za zcela akceptovatelného partnera veřejné debaty. Proč? Protože oni nikdy neodsoudili sovětský totalitarismus a nikdy neodsoudili sovětskou intervenci v Československu v roce 68. On neměl žádné iluze, že euroskeptismus z té pravé strany, který se odkazuje na nacionalismus nebo k takové fascinaci Wall Street, k takovému pohrdání k Evropě, kterou jsme slyšeli v vystoupeních Václava Klause, že toto je taktéž nepřijatelné. A i dnes, podle mého názoru, tyto Havlovy myšlenky se stávají aktuálními. Já toto říkám z polské perspektivy. Já přednedávnem jsem zažil šok, pokud jde o výsledek prezidentských voleb v mé zemi. A dnes čeští novináři během interview se mě zeptali, kdo má horšího prezidenta, zda Česká republika anebo Polsko. Tak jsem odpověděl, že pokud jde o polského prezidenta, tak on vlastně nestačil ještě nic špatného udělat. Ale jsou předpoklady k optimistickému tvrzení, že něco špatného udělá. Ale to, co je vidět v tom širším měřítku i na základě zkušeností České republiky, Polské republiky a zejména ze zkušeností Maďarské republiky, která je vedena Viktorem Orbánem, tak samozřejmě tady vyvstává určitá obava, že po období sametových revolucí můžeme dnes pozorovat sametovou plíživou cestu kontrarevoluce k autoritářským systémům. A toto se vyskytuje nejen v našich zemi, v západní Evropě to také nevypadá nějak dobře. Dnes naši kolegové zejména z Moldávie hovořili o tom, že Evropa a Evropská unie to je svět bez korupce. No, blahopřejím optimismu, ale nedoporučuji pokračovat v tomto optimismu. Korupce jako prostituce, to je nejstarší zvyk, který funguje i na našem kontinentu. A korupční aféry v Itálii, například Berlusconi, určitě mohou vlastně být dávány na roveň těm skandálům, ke kterým docházelo v Moldávii, kde zmizel nějaký milion euro a nikdo neví, co se s ním stalo. Havel jaksi měl určitou intuici a upozorňoval, že může nastat jakási koroze toho politického systému. To všechno, co hovořil o hnutích, bylo společenských hnutích, to bylo samozřejmě důležité, ale nenahrazovalo to politický systém. Nicméně stranický systém se dostal do dosti nebezpečné fáze a je potřeba se zamyslet nad tím, jakým způsobem institucionálně bychom ho mohli blokovat.
Stručně řečeno, demokracie je v současné době v regresi. A příkladem toho je například v Maďarsku Orbán. Klasickým příkladem je samozřejmě v Rusku Putin. A klasickým příkladem je samozřejmě velký ideologický mistr Putina, to znamená Aleksandr Lukašenko, protože Putin převzal jaksi ten systém politický od Lukašenky. Vladimirovič je plagiátor, to není původní, originální politický myslitel. On jaksi všechno napodobil od Lukašenka. Současně, a myslím si, že to je nesmírně důležitá věc, pokud se ptáme na smysl Putinovy agrese na Ukrajinu, na smysl připojení Krymu, na smysl celého toho projektu, který prohrál, například to nové Rusko. Takže na jednu stranu jsme slyšeli, a to je správně, že to je pokus, jak si znova postavit, vybudovat ruské impérium. Dalo by se říci, že po Kominternu máme Putinterm. Putinterm, který jak si aktivizuje v celé Evropě pátou kolonu. Pokud bychom se podívali na stejnou technologii, jak si pronikání do biznisových a politických elit v různých evropských zemích, tak uvidíme, že to je opravdu velice efektivně působící chobotnice, která má degenerovat Evropskou unii a zardou city. Ale současně je nesmírně důležité, abychom věděli, že ten okamžik, kdy se Putin rozhodl na takový pohyb, tak to byl kyjevský Majdan. A u tohoto podplukovníka KGB se najednou otevřelo nějaké okénko v Moskvu. On si řekl, já mohu mít takový Majdan v Moskvě. Já nemám již Rostov nad Donem, kam bych mohl utéct jako Janukovič. Lidé z Putinova okolí mi říkali, jaký doznal šok, když se podíval, jak Mubarak se ocitl na lavici obžalovaných u soudu. To byl opravdu šok, když v televizi spatřil zprávu o tom, že Kaddafi byl likvidován. Takže za tím vším se skrývá obrovský strach před vlastním národem. A pokud je tomu tak, tak je potřeba být velice opatrným, když prohlašujeme tézi, že Putin to je Rusko. Putin to není Rusko. Putin to je katastrofa a tragédie Ruska, stejně jako Janukovič. To nebyla Ukrajina, ačkoliv vyhrál v demokratických volbách. Toto nebyla Ukrajina. Často jsem měl příležitost si vyslechnout takové pohrdlivé připomínky o ruské opozici, že vlastně to Rusko je Putin. To není pravda, není tomu tak. V době existence Sovětského svazu se říkalo totéž o disidentech. Co to jsou za lidé? To jsou nějací neseriózní lidé, kteří nemají žádný význam odcízení. Ale dnes v Moskvě máme památník Andreje Sacharova a není pomník Brežněva. A je stojí za to, na to pamatovat. Každý z nás, kdo si ještě pamatuje začátky Majdanu, si musí vybavovat, že o několik měsíců dříve v ukrajinských elitách opravdu nebyla nejlepší nálada.
a že vlastně si mysleli, že prohráli celý boj, že nejsou žádné šance na demokratizaci na Ukrajině. A právě proto Majdan překvapil všechny. Já jsem přesvědčen o tom, že ruská demokracie nás ještě pozitivně překvapí. Takže buďme mentálně připraveni na to, že jsou tam přirození odporovatele. Já jsem o tom již vyprávěl Žaku Ropníkovi, to jsou dva takové příběhy, anekdoty, které jsem zaslechl nedávno v Moskvě. Byl jsem tam po dobu 3 dnů, kde jsem nahrával interview, rozsáhlé interview s Alexejem Navalem. Takže první z těch anekdot je následující. Na Rudém náměstí v Moskvě Goldberg potkal Rabinoviče a říká: Salomone Davidoviči, zde u nás v novinách se píše a v rozhlase se říká, v televizi také, že celá Ukrajina se dostala do rukou fašistů a banditů a zlodějů, vrahu, rezbedníku. Je to pravda? Ne, necela, pouze Krym. A druhá anekdota je následující. V Oděse Rabinovič potkal Goldberga a říká: Poslyš, já se bojím hovořit po rusky. A proč se bojíš? Protože se bojím, že sem přijede Putin, aby mě obhájil. Takže stručně řečeno. Já zde navazuji k tomu, co říkal Havel. Já jsem ho měl nesmírně rád, ale on nepocházel z těch kruhů pro ruských. On byl spíš nakloněn k západu, ale na svých seminářích, na své semináře zval Kovaljova a další. Bylo pro něj nesmírně důležité zdůrazňovat to, že diktatura nemá konkrétní národnost. Když hovoříme o Ukrajině, tak musím říci, že jsem se nedomníval, neočekával jsem, že Evropská unie projeví až tolik aktivity v otázce Ukrajiny a Ruska. Já jsem se obával, že v Evropské unii zvítězí přesvědčení, že se jedná o nějaký lokální konflikt na východě a že to je věc, která se nás netýká a vůbec nás to nezajímá. A v tomto smyslu já nemám žádné výhrady k evropským elitám, že nejsou aktivnější. Spíše jsem kladně překvapen tím, že přece jenom je souhlas se sankcemi, že pokud jde konkrétně o ty sankce, tak mnohem více je slyšet hlas pobaltských zemí nebo Polska, než hlas premiéra Orbána a nebo prezidenta Zemana. V evropských souvislostech Havel, myslím si, je důležitý i proto, že nikdy nebyl vězněm, nebyl jaksi zastáncem toho klasického rozdělení pravice a levice. Já jsem spíš měl dojem, že on byl spíš blízký myšlence otevřené společnost a uzavřená společnost, že ta klasická rozdělení jak si žijí prostě samospádem, ale vlastně nevysvětlují dnešní současnost.
A pokud jde o Ukrajinu, tak opravdu máme takovou specifickou koalici extrémní pravice a extrémní levice, které v této otázce v podstatě podporují Putinovu politiku. Taktéž se zdá, že pro Havla velice zajímavým okamžikem, on o tom psal v souvislosti s Heideggerem, který ho fascinoval v kontextu Patočky. Tam byla nesmírně důležitá taková výstraha. Výstraha před ateistickou civilizací. On sám nebyl jaksi nábožensky založený, ale byl přesvědčen, že nemůže existovat zdravá společnost bez metafyzických otázek, bez náboženských otázek. A samozřejmě, co s tím udělat? Tak, jak o tom hovořil dnes Jacques Rupnik, úlohou intelektualistů je poskytovat naději. Takže jejich úlohou je, jak by řekl Havel, je kladení otázek. A všechno závisí na tom, jak na ně odpovíme. Takže hledání odpovědí obohacuje evropskou demokracii. Dvě záležitosti byly pro něj nesmírně důležité. První věc, to je smysl pro ironii. On dovedl se projevovat autoironicky. Možná pro mě, pro Poláka, to mělo nějaký mimořádný význam, protože my Poláci to postrádáme. My neumíme být sebeironičtí, ale Havel byl v tomto nesmírně důsledným čtenářem české literatury. A současně on vždy vysvětloval určitou duplicitu české spirituality. Na jednu stranu je to absurd, Franz Kafka, ale na druhou stranu je to heroismus a Jan Hus. To znamená, v české spiritualitě bylo místo na oba dva tyto postoje. A toto byl projekt, který nikdy přímo nevyjádřil. To bylo vlastně Havlovo jakési poslání pro Evropu. A pak další poslání, to bylo odmítnutí násilí. Havel byl zcela proti rozpadu republiky Československa, ale došel k závěru, že je lepší jaksi provést tento rozvod, pokud bude sametový, tak abychom nedopustili k balkanizaci Československa. Myslím si, že pro Havla by bylo samozřejmé, že to, co vidíme dnes na Ukrajině, je popravdě řečeno válkou o Evropu, o Evropskou unii a o Evropu jako civilizační celek. Je možné tuto válku vyhrát? To bude nesmírně složité, protože tady narážíme na egoismus, na oportunismus, na cynismus. Ale v takových okamžicích já si vždy vybavuji takovou anekdotu, kdy Josef Stalin si předvolal spisovatele Fadějeva a někde v roce 1928 a Fadějev řekl mu, je tady spousta literárních spolků a sdružení,
Udělej z toho něco, udělej z toho jeden jediný svaz. A on přišel za 14 dnů a říká, soudruhu Staline, to prostě není možné, pošlete mě do rozvědky k námořníkům, ale ne ke spisovatelům, to je banda narkomanů, já s nima vůbec se neumím dohodnout. A on řekl, ano, ano, to jsou narkomani, dekadenti, já nemám žádné jiné spisovatele, musíte pracovat s tím, co máme. Takže jiné evropské elity my dnes nemáme. Oni, ty elity jsou takové, jaké jsou. My bychom byli rádi, kdyby to byli lidé na úrovni například Adenauera, nebo de Gaulle, či Churchilla, nebo de Gasperiho. No, máme jiné zástupce. Ale když hovoříme právě s těmito lidmi, můžeme něčeho dosáhnout pouze tím jednáním s nimi. A teď na chvilku pohovoříme o Polsku. V Polsku z mého hlediska došlo k neskutečné věci, příšerné věci v demokratických volbách, demokratickým rozhodnutím. Poláci zvolili za prezidenta zástupce uskupení, které hlásá, že Polsko je dnes kondominiem Německa a Ruska, že Putin společně s Donaldem Tuskem provedli útok na prezidenta Lecha Kaczyńského a vyhodili letadlo do vzduchu a podobné blbosti, které, jak se ukazuje, většina polské společnosti vlastně pro většinu polské společnosti to nebyla překážka pro to, aby dali hlas tomuto kandidátovi. 20% voličů odevzdalo hlas na pana Pavla Kukize. To je rokový hudebník, který neměl absolutně co říci, kromě toho, že je pro takzvané jednomandátové volební okrsky. Opravdu neřekl nic víc. A na tohoto člověka hlasovali zejména mladí lidé. Takže otázka, kterou si v Polsku klademe, je, co se stalo? Já se obávám trošku navrhnout určitou interpretaci. Takže na jednu stranu kandidáta strany Pravo a spravedlnost, pana Dudu, hlasovala celá část Polska, která je konzervativní, hlavně venkov, provincie, malá města, xenofobní část společnosti a velice jaksi vnímavá na takové otázky, jako je třeba homofobie a podobně. Takže hlavním zdrojem moudrosti je katolický kněz, katolický farář. Takže to je jedna část hlasujících na tohoto prezidenta. Druhá část to je mládež, která hlasovala na právě tohoto Rakera. To jsou mladí, vzdělaní lidé, kteří najednou vlastně dělají něco absurdního. To je jakýsi protest. To je vzpoura generace. Ta generace se nezajímá o to, že nemáme komunismus a nemáme diktaturu. To je pro ně stejně důležité jako to, že Hitler prohrál válku. To je věc, která je v podstatě nezajímá. Hitler prohrál válku, ale oni se narodili v demokratické zemi, hranice jsou otevřené, takže o čem se tady bavíme. Ale na druhou stranu je nezaměstnanost, různé nekvalitní pracovní smlouvy, takže oni mají zablokovanou budoucnost a právě proto velice často se vyjadřují takto absurdně. Já jsem si vzpomněl, že v roce 68 já jsem právě z této generace.
V roce 1968 jsme měli dvě obrovské události. Takže to byl květen v Paříži a pražské jaro. Takže v Praze se lidé dožadovali banálních věcí, svobody, tolerance, respektu pro lidská práva, určitého pluralismu v kultuře, možná v politice. Ve Francii, velice bohaté zemi, kde stát vedl velký francouzský hrdina de Gaulle, který způsobil, že Francie ve válce s Hitlerem se ocitla v táboře vítězů, nikoli v kolaborantů. Bez pochyby v demokratické zemi, která byla stále bohatší a bohatší. Desítky lidí se najednou ocitli na ulicích a vyplynulo to z toho, že orgány nesouhlasily s koedukační kolejí na univerzitě. Můj přátel Cohn Bendit vyvolal obrovskou vzpouru, obrovský konflikt a Francie byla ochromená. Studenti stavěli barikády, házeli molotovové koktejly a nosili transparenty s Leninem, Trockým anebo Mao Tse-tungem. Takže to je možné si představit opravdu větší idiotismus, ty mladí polští lidé, kteří hlasovali na Rockera, byli mnohem blbější než ti Francouzi, kteří chtěli v Paříži zpátky Lenina a Mao Tse-tunga. Je potřeba s pokorou jak si přijmout toto ponaučení. My v Polsku říkáme, co dělá zemědělec v okamžiku, kdy vichřice mu zničí celou úrodu. Začíná znova. Musí zase zasít znova. A já si myslím, že pokud by můj přítel Vašek Havel mohl teď slyšet, tak by řekl, Adame, docela jsi pesimistický, ale v podstatě ty to víš nejlépe, že v Polsku není snadné, není těžké být pesimistou, protože se to vždycky osvědčilo. V Polsku je potřeba být optimistou, potom je muž atraktivní, přitažlivý pro ženy a budeme takto pokračovat. Děkuji za pozornost. Thank you very much. Já vám moc krát děkuji a organizátoři mi řeknou, jestli máme čas na otázky. Ano, máme chvilku. Adame, moc krát děkuji za tento ponor do Havlova světa, do toho, co si myslel on o Evropě a co si o ní myslíte vy. A já bych chtěla vznést jednu otázku. Říkal jste, že musíme nalézt řešení s tím, co máme k dispozici, s těmi, kdo jsou tu teď. To jsou ti evropští vůdci, kteří zde jsou teď. A podle vás, co by Havel vzkázal těm současným evropským vůdcům a konkrétně Angele Merkelové? Ty pochyby, cynismus a řešení situace na Ukrajině, jak by toto předestřel a co by vzkázal současným vůdcům a především paní Merkelové? Není snadné pro mě se jaksi dostat do Havlova způsobu uvažování, ale určitě by nám řekl tři věci. Za prvé, kdo je dnes hlavním obdivovatelem Putina v Německu? Tvůj předchůdce, kancléř Schröder. Takže se podívej,
na to, kolik vydělal od Gazpromu, když tak vášnivě hájí zájmy Putina. Další věc. On by jí řekl toto. Angelo. Když hovoříš s Putinem, tak vždycky pamatuj na to, že to je takovej chlap, že když mu dáváš ruku, tak potom si musíš spočítat prsty. A za třetí. Určitě by řekl toto. Z římské tradice, ze které vycházíme, víme jednu věc. Civis pacem para bellum. To znamená, pokud si přeješ mír, připravuj se na válku. Putin, o tom jsme již dnes hovořili, to není normální politik, který uvažuje jinak. Tady a v tomto smyslu se tento politik liší od Jelcina, protože Jelcin taktéž nebyl takový, ale snažil se, on se snažil jít tím směrem, ale Putin dělá přesný opak. To je jednoduše řečeno člověk, který gangsterské a mafiánské metody zavedl do evropské politiky a rád by na základě podle těchto pravidel jednal s Evropou. A myslím si, že pro Havla by to byla samozřejmá záležitost, ale současně by řekl ještě další věc. Angelo. Známý sovětský politik. Bývalý žák duchovního semináře v Tbilisi řekl kdysi důležitou větu. Hitleri odcházejí a přicházejí, přicházejí a odcházejí a velký německý národ zůstává. Takže Putinové odcházejí, přicházejí a odcházejí. A mladým lidem mohu říci, že ten gruzinský seminarista to byl samozřejmě Josif Vissarionovič Stalin. Já si myslím, že Havel nebyl člověkem války, ale nebyl to člověk kapitulace. A další věc, myslím si, že v jedné věci by byl chytřejší než polští politici. On by mnohem rychleji zjistil, že došlo k další revoluci přímo před našima očima. Způsob komunikace mezi lidmi, to je věc, která byla zřejmá v posledních polských volbách. Mladí lidé žijí internetem. Oni mezi sebou hovoří ne rozhlasem, prostřednictvím novin nebo televize, ale prostřednictvím internetu. A pokud chceme tyto lidi oslovit, jednat s nimi, tak je potřeba být přítomen na těch v sociálních sítích, na různých webových stránkách, portálech. A to je věc, kterou jsme přehlédli a zaslouženě jsme za to, jak si dostali rány bičem. Good evening, ladies and gentlemen. Dobrý večer, dámy a pánové. Mluvili jste o lídrech v Evropě, lídrech doby minulé. Je tady jeden člověk v Polsku, Radoslav Sikorsky. Můžete mě a ostatním říci, co vlastně dělal, dělá a plánuje dělat? Tak ještě možná jednu nebo dvě otázky vezmeme a potom uděláme souhrnnou odpověď. Thank you very much for your...
Děkuji za vaši přednášku. Řekl jste mnoho zajímavých věcí a jedna věc, která mě nesmírně zajímala a chtěl bych o ní vědět více. Říkal jste, že dnes jsme my ti bezmocní a že vlastně naše současná bezmocnost odráží tu bezmocnost, kterou Václav Havel cítil a ve které žil a proti které bojoval. Mě by zajímalo, jestli byste k tomu mohli ještě něco říci. Lidé v této místnosti jsou asi lidé, kteří věří v určité evropské hodnoty, jsou to intelektuálové, lidé, kteří věří v Evropu, která není nacionalistická. Proč, když jsme tedy ti bezmocní, proč jsme bezmocní? Můžete nám dát nějaký příklad té naší bezmocnosti? Jak bychom z toho mohli udělat nějakou takovou gandhiovskou hodnotu? Děkuji, ještě jednu otázku. Adame, nebo chcete odpovědět hned? Mohu odpovědět hned. My jsme bezmocní proto, že pokud dennodenně se díváme na internetu nebo v televizi na to, jak se střílí do ukrajinských vojáků, a jak střílejí nájemní vojáci nebo regulární sovětská armáda, ruská armáda, pardon, jsme svědky odporné ruské lži, ruské propagandy. A současně jsme svědky takových evropských hlasů, které upozorňují na ukrajinské nacionalisty a vůbec jim nevadí ruští fašisté, tak to v skutku, když říkáme v Polsku, tak se nám vlastně nůž otevírá v kapse. Rádi bychom něco udělali, ale nevíme jak. A to je právě ta bezmoc, která by měla nás mobilizovat a nikoliv nás demobilizovat. Ona by měla nám stále připomínat, že dějiny nejsou jaksi ukončený a že i přes domněnky Francise Fukuyamy, který byl mimochodem špatně pochopen, že se nikdy neskončí. Já si myslím, že Fukuyama, ta jeho knížka je mnohem zajímavější než ten titul, který jaksi je zavádějící. Pokud jde a tu bezmoc, tak dokonce v těch našich zemích, v Polsku, my jsme dobrým příkladem. Já mohu říci, no, nedá se nic dělat, demokracie má svoji cenu, Poláci zvolili takto. V takových okamžicích hrdina Švejka říkal, že když hlava špatně pracuje, tak je potřeba udělat klistýr. Takže možná teď Poláci potřebují 5letý klistýr, aby si uvědomili, s kým mají co dočinění. Pokud jde o tu otázku na pana Sikorského, já ho poměrně dobře znám a já si ho vážím. To je samozřejmě politik velkého formátu, má velké perspektivy. To je člověk, který má své nedostatky a své plusy. Je v současné době předsedou polského parlamentu, Sejmu. To je nesmírně důležitá politická funkce a určitě v budoucnosti, buď v Polsku, anebo v evropských strukturách, vynikne. Já si myslím, že Donald Tusk je velice šikovný politik, chytrý politik a že v Evropské unii
bude hrát spíš úlohu člověka, který nemá iluze, takže tím se bude lišit od Federiky Mogheriniové. Aspoň takový pocit mám. To je zajímavé. Já to říkám spíš na okraji. Je to velice zajímavé, že v Itálii tu zřetelnost, pokud jde o Putina, kterou má Giorgio Napolitano, bývalý komunista konec konců, a tuto prozíravost neměl Berlusconi, který byl nejbližším přítelem Putina. A já už toto téma nebudu dál komentovat o tom, jakého druhu to bylo přátelství. Thank you very much. This has been a great and enriching speech. To byla velmi zajímavá řeč, velmi zajímavá. Děkuji a těšíme se na zítřek. Let me thank you again. Thank you, Natalie. Thank you, of course, Adam. It was wonderful. Děkuji, Adame, děkuji, Natálie. Mám skvělou příležitost k tomu, abych vás nyní požádala k tomu, abyste se odebrali dozadu k vínu. Nejsem v horách, nemám vodku, nemám ani ty klobásy, takže budu muset požádat Adama, aby si vybral červené nebo bílé. Vodka není. Natálie, prosím, nabídněte si. Měli jste dlouhý den a museli jste se zabývat mnoha aspekty věci, mnoha otázkami a já doufám, že se potom víně dobře vyspíte a zítra přijdete svěží. Barvy na radu.